Krásný den, vítejte u sledování dalšího dílu Expresu Hradce Králové. Dnes se budeme věnovat kultuře, navštívíme muzeum i festival. Muzeum východních Čech dokončuje stálou expozici Cesty města. Ta je věnovaná dějinám Hradce Králové. Její otevření se kvůli koronaviru posunulo na konec října. My vás tam ale exkluzivně vezmeme už teď. Pro návštěvníky muzeum připravuje interaktivní procházku po osudech krajského města, a to od raného středověku až do 20. století. Dominuje tomu vlastně středověký model, který už byl tady v té minulé expozici, který ukazuje i to okolí Hradce Králové, potom dřevěná zvonice se zvonem a to okolí, ty kulisy, které to dotváří, ve kterých budou instalovány sbírkové předměty, tak to má působit jako renesanční náměstí v Hradci Králové z části katedrály svatého Ducha. Zvon pochází z přelomu 15. a 16. století a je největším reálným zvonem ve sbírkách muzea. Zaručit autentičnost takové výstavby není jednoduché. Musíme odsouhlasovat vlastně veškeré části, včetně spárování cihel na katedrále, jakou to má mít barvu a jaký to má mít povrch, a jestli to má být hrubší písek, jemnější písek. Takže stejně tak jako prostě dlažby, které by byly reálné, ať už tedy různé kamenné čedičové, které se tady někde nacházejí, nebo pískovcová dlažba a bezpárová nějaká nasraz, jo, včetně třeba vlastně té pražské brány, kterou jsme rekonstruovali podle fotografií a tak. Takže je to taková trošku detektivní práce. Za stavební prvky utratilo muzeum 20 milionů korun, dalších 20 spolkne elektronika. Bude to vlastně školní vzdělávací produkt, který umožní tuto expozici využívat takovým způsobem, aby učitelé základních škol mohli trávit výukové hodiny tady v muzejních expozicích pro svá konkrétní témata, například život ve středověkém městě nebo secesní architektura. Děti dostanou v muzeu tablety a díky nim učitelé uvidí, jak se jejich žákům dařilo. Patrik Jandejsek a Lenka Hindráková, televize V1. Vláda představila podmínky, za kterých se budou žáci a učitelé na začátku září vracet do škol. 1., 6. a 9. září je čekají testy na covid. Na ty nemusí očkovaní a také ti, kteří v posledních 180 dnech covid prodělali. Ostatní ano. Povolené jsou i testy na jiných testovacích místech. Děti, které se neotestují, budou muset i ve třídách nosit roušky a starší 15 let dokonce respirátory. Také nebudou moci zpívat na hudební výchově a cvičit v tělocvičnách. V jídelnách budou sedět odděleně. Pokud rodiče odmítnou, aby dítě nosilo roušku, zůstane žák doma, kde bude dělat úkoly. Tato pravidla platí do 10. září. I drobnost může některé jedince vytočit k nepříčetnosti. Tak třeba tenhle 29-letý muž nedokázal pochopit, že má neplatnou jízdenku a přesto chtěl na hradeckém terminálu nastoupit do autobusu. Přivolaným strážníkům nadával a jednomu pak dal i hlavičku a tak skončil na zemi a v poutech. Co to meleš, p***? Přídeček, jo? Co? Chcete skončit? Následně mu naměřili přes 2 promile. Za napadení úřední osoby mu hrozí až 4 roky ve vězení. Festival Rock for People Hope předčil i navzdory komplikacím spojeným s covidem očekávání. Do areálu Festival Parku přišlo 7 000 lidí, kteří si mohli poslechnout na 30 vystoupení. Na festivalu letos zahrály kapely z 8 zemí. Kvůli omezením spojených s cestováním byly převážně z Evropské unie. Máme tady 3 švédské kapely, pak nějaké německé, holandské, švýcarské a tak dále. Dokonce jedna přiletěla speciálně kvůli Rock for People z Ameriky. V pátek festival svlažil déšť, ale potom se počasí umoudřilo a diváci si hudbu užívali plnými doušky. Já jsem rád, že se to tak nějak zvrací do normálu a že jsme se zase letos mohli sejít na tomhle festivalu. Líbí se mi tady ta atmosféra a neplánovala jsem, že teda pojedu, ale jsem ve výsledku hodně ráda, že jsem jela. Skvělý, jsem ráda, že konečně po vlastně 2 letech, po té covidové době, že už je konečně nějaký festiák, že se to vydařilo. A kapely byly fakt super. Ve vzduchu stále visí neuskutečněný ročník 2020, který pořadatelé beznadějně vyprodali a velkým lákadlem byla především kapela Green Day. Jestli to epidemická situace dovolí, mohlo by vše dopadnout v roce 2022. A festival uzavírá náš Expres. Mějte se krásně a už za týden se těším na viděnou.